Labe je jednou z největších řek nejenom České republiky, ale Evropy vůbec. Labe je také významnou vodní cestou, kde se od nepaměti dopravovalo zboží i lidé. Cesta Labe začíná v Krkonoších v nadmořské výšce 1387 metrů nad mořem. Jako taková malá horská hříčka stéká dolů po svazích a cestou mohutní o další a další přítoky. Z České republiky odtéká potom ve výšce 115 metrů nad mořem a pokračuje do Německa, kde se její pouť uzavírá v Severním moři. No, já jako pravý Polabák, tedy obyvatel středního toku Labe, a jako Nymburák jsem touto řekou ovlivňován v podstatě od narození. No a jako biologa mě Labe vždycky fascinovalo. Proto vám teď nabízím malou cestu do hlubin Labe. Není třeba se ale bát obřích sumců, štik či kaprů. Já vám ukážu Labe trochu víc zblízka. Zhruba tak 100 až 200 násobně zblízka. Pojďte se se mnou podívat na takový netradiční pohled na Labe. Trošku jiný a hodně, hodně zblízka. Ponořme se do vzorku Labe a podívejme se na jeho bohatost, která pouhým okem běžně není ani viditelná a může nám klidně unikat. Každý organismus ve vodě má svůj význam. I ten nejmenší organický drobek totiž slouží jako potrava něčemu jinému a je tak součástí potravinového řetězce. To je základem ekologie, vědy o vztazích mezi organismy a jejich životním prostředím. Od virů a bakterií, které nejsme schopni obyčejným mikroskopem ani vidět, přes prvoky či vířníky, vodní roztoče a korýše, až k větším a větším organismům. Všechno to ale stojí na rostlinách, v Labi, na vodních rostlinách a řasách, které jsou často stejně nepatrných rozměrů, ale také krásných tvarů či barev. Všechno tohle malé hemžení občas připomíná létající, plazící se či poskakující zvířátka z velkého. Jenom při koupání nezapomeňte dobře zavírat pusu. No ale kdyby náhodou, tak se nebojte, ony ty naše trávící šťávy si s tímhletím vším, co spolknete, poradí. Thank you.
Tak co, líbil se vám mikrosvět vody z řeky Labe? Pro mě je to fascinující a ukazuje nám, jak málo toho dosud víme a známe. A jak všechno souvisí se vším. Labe je moje řeka, stejně tak možná jako vaše, tak si ji neznečišťujme, ať už si ji mohou užít i naše děti.